Pátek to vypadalo, že celé svatováclavské slavnosti v Břeclavi spláchne déšť. I tak se ale počasí umoudřilo a návštěvníci si mohli užít všechny naplánované koncerty a akce v areálu pod zámkem. Jak hodnotíte dnešní břeclavské hody? No tak já mám vždycky, nám to pořád vychází každý rok, i letos jsem měl jako strach, když před 14 dny pršelo a byly ty povodně velké, jak to dopadne, ale zase opět bylo k nám počasí, i když není úplně ideálně, vidím, kolik tady přišlo lidí a to je velmi důležité, protože ty přípravy byly náročné a když je škaredé počasí, tak lidi nepřijdou a je to škoda, jo? Protože ten program, to bylo všechno náročné, jsou tady i soubory dojeli, máme tady dětský soubor z Arménie, ze Slovenska, tak by bylo škoda, kdyby to lidé neviděli. Program slavností začal už v pátek odpoledne, kdy ke stavění máje zahrála cymbálová muzika Břeclavan. Jak probíhají ty letošní břeclavské hody? No já myslím, že výborně, hlavně neděle vychází úplně nádherně. V pátek jsme měli trošičku náročnější stavění máje, měli jsme i záložní krizový plán, že bychom v dešti museli postavit máju s jeřábem, ale to se naštěstí nestalo a všem chlapcům a mužům se poštěstilo a podařilo postavit krásnou máji. A program se zdařil i v pátek. To, že ruční stavění máje v pátek ohrozil déšť, potvrdil také starosta Břeclavy Svatopluk Pěček. To bylo takové nahnuté ten pátek, já jsem tady byl, protože přes den pršelo, mrholilo, tak se vůbec nevědělo, jestli se ta mája bude stavět. Nakonec to dobře dopadlo, chlapí z kroužku se jim to podařilo, jak je vidět, podařilo se jim to tradiční metodou postavit. Tak jsme měli trošičku z důvodu nemoci změnu. Původně měla být kapela Vesna, ale nahradila ji kapela Poetika, protože z Vesny zpěvačka onemocněla, takže jsme měli náhradu, ale i tak to bylo pro návštěvníky příjemné a bylo plno. Mám pocit, že tě ztrácím, že tě zapomínám, že to, co zbylo z nás, rozkládá čas a už tě nepoznám. V sobotu jsme pokračovali, dopoledne pro děti jsme měli vystoupení a v odpoledních hodinách byl dětský folklorní festival, kde se představili jak už naše místní soubory, tak i cizí ze Slovenska nebo z Arménie. Poté přišel program takzvaný popový, kde na scénu přišel Václav Neut Bárta, poté Olga Lounová a večer to tady cirkusově rozjel Cirkus Problém. Večerní koncerty byly jako každý rok doslova nadupané známými hity, takže si na své přišli příznivci všech možných hudebních stylů. Olga Lounová si dokonce vybrala z davu několik břeclavských dětí, které jí doprovodili při písničce Láska v housce. A jak jim to šlo? Na to se můžete podívat právě teď. Nedílnou součástí břeclavských svatováclavských slavností je hodovní neděle, která byla na rozdíl od předchozích dvou dnů laděna vyloženě tradičně. Hodovní program začal už v 10:30 slavnostní mší v kostele svatého Václava. Po obědě pak pokračoval hodovým průvodem od gymnázia přes náměstí, kde krojovaní požádali o hodové právo starostu města Svatopluka Pěčka. Udělili vám právo pořádat břeclavské hody.
Průvod plný nádherných naškrobených krajek a barevných krojů pokračoval pod zámek, kde mohlo začít to pravé hodové veselí. Neděle patří klasicky hodovým programem. Je to tak, že vlastně se setkáme u městského úřadu, pan starosta udělí hodové právo, začíná to správné veselí, přesuneme se velkým průvodem sem pod zámek a poté je klasická hodová zábava. Letos nám hraje dechová hudba Zlaťulka. Dlouhého průvodu se na vozech tažených koňmi i pěšky účastnili jak děti ze souborů soutěžících na dětském folklorním festivalu, který je součástí svatováclavských slavností, tak i krojované chasy, sbory a soubory ze všech městských částí od Staré Břeclavy až po Charvátskou Novou Ves. Účastní se všechny chasy, které máme, ať už chasa, která vedla letošní hody ze Staré Břeclavy, tak i poštorané koňaré, ale hlavně se účastní děti, které měly vlastně vystoupení právě v tu sobotu v rámci toho dětského folklorního festivalu. Do provodu se přidal i pan starosta se zástupci města a ze jeho hosty, které přivítal tady v rámci břeclavských svatováclavských slavností. V pozadí vidíme spoustu stánků, kdo vás přijel navštívit a občerstvit a potěšit. Těch stánků je opravdu mnoho, hlásí se spousty trhovců, ať už s dřevesilnýma výrobkama, nebo s jídlem, s pitím, a myslím si, že jsou všichni spokojení. K hodům patří kromě folkloru už tradičně víno. V Břeclavi dokonce na hodovní neděli představili dvě vína, která zvítězila v bohaté konkurenci a stala se víny města Břeclav pro rok 2025. Mezi červenými bodoval Cabernet Moravia ročníku 2023 z vinařství Kurka. V bílých neměl konkurenci Hibernal ze stejného ročníku vinařství Hrozínek. Obě vína budou reprezentovat město na všech událostech, výjezdních zasedáních, v partnerských městech a při mnoha dalších příležitostech. Přestože jsou to oficiální vína pro příští rok, Břeclavané je mohli ochutnat právě už na letošních svatováclavských slavnostech. A mohli je ochutnat také zástupci partnerských měst, které břeclavští na slavnosti pravidelně zvou. My vždycky tady na ty svatováclavské slavnosti máme pozvané partnerské města naše, a teď, když jsme s nima byli tady po těch třech dnech, co jsou u nás, a teď, když šli tady v tom průvodu a viděli to před tou radnicí, tak to velice chválili a říkají, že se ještě budou muset od nás hodně učit.